Srdečně vás vítáme ve studiu Ranpotech. Jmenuji se Wolfgang Hartmann a jsem vedoucí oddělení vývoje firmy Ranpotech. Společně s mými kolegy, asistentkou Martinou a Štefanem, zkušeným elektroinstalátorem s více než 20-letou praxí, vám dnes představíme jednu z dalších senzačních novinek z vývoje firmy Ranpotech, patentovaný Ranpoglider. U špiček běžných protahovacích per existuje většinou pouze jeden stupeň elasticity s menším či větším poloměrem ohybu. Jak můžete vidět u Štefana, vzniká u měkkých špiček problém na rozhraní pera a špičky, u tvrdých špiček se problém projeví již v přední části. Jak je možná tak vynikající kůznost u špičky Ranpoglider? Je to jednak díky jejímu konickému tvaru, který uměrně zvyšuje její kůznost ohybu. To znamená, že je v přední části velmi ohebná a naopak v zadní části velmi pevná. A dále pak díky tomu, že na peru nejsou žádné stupňovité přechody mezi pevnou částí a vlastním protahovacím perem, které je navíc hladší než jiná běžně prodávaná pera. Výsledky jsou ohromující. Připravili jsme ukázku se dvěma zcela identickými překážkami. Štefan se pokusí překonat tuto překážku s běžným plastovým perem. Martina pak použije plastové pero se špičkou Ranpoglider od firmy Ranpotech. Oba začnou zároveň. Martino, jsi připravena? Štefane, ty taky? 3, 2, 1, teď! Martině se to samozřejmě podařilo s lehkostí. Jak je tu dobře vidět, s perem Ranpotech překoná Martina snadno i extrémně malé poloměry ohybu, zatímco u Štefana jde posun pera již při malém poloměru ohybu stěžka. Velkou výhodou špičky Ranpoglider ve srovnání s běžnými špičkami je vysoké zatížení vtahu. Toho dosahujeme díky speciálnímu ocelovému lanku, které spojuje špičku s protahovacím perem. Zatímco srovnatelné špičky dostupné na trhu vykazují zatížení vtahu do 60 kg, je Ranpotech s vysokým zatížením přes 200 kg absolutním vítězem. Další skvělou vlastností špičky Ranpoglider je možnost uchycení většího množství drátů do speciálního oka. Tím je možné protáhnout najednou až 7 drátů od průřezu 2,5 mm. Štefan nám názorně ukáže špičku Ranpoglider se 7 uchycenými dráty. Ranpoglider se všemi jejími vlastnostmi je skutečným pomocníkem a řeší všechny nároky a přání profesionálu na stavbě. Závěrem ještě jedna ukázka neuvěřitelné síly, když se spojí Ranpoglider s legendární protahovací pistolí RT-2008. Na každém veletrhu je to skvělá show přitahující mnoho návštěvníků. Jménem celého týmu Ranpotech vám přejeme mnoho úspěchů s našimi inovativními produkty.